Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u nového videa a tentokrát tu máme další díl, teďka nevím ani kolikátej, z Let's Play Clash of Clans na hlavním účtu a opravdu já nevím, jestli je to pravda, že jsem se díval na moje videa, ale jestli je to pravda, tak skoro 2 měsíce nebylo video z Clashka, což není možný z hlavního účtu, jo. Já myslím si, trošku se obávám, že je to pravda. A za to se vám teda opravdu hrozně moc omlouvám, oni videa vycházeli, ale i Clashko nějak nevycházelo z hlavního účtu. Aspoň teda ne Let's Play. No, každopádně dneska se zaměříme na všechny novinky ohledně Village. A asi začneme těma patrnýma. A to je asi ta, že už tady uprostřed nemáme ty odporný šestkový zdi, ty úplně nechutný odporný šestkový zdi. A nahradili je z většiny, teda osmičkový zdi, ty, co tady byly, ty šestkový, a samozřejmě už jsou jinak všechny zdi na sedmičce, aspoň teda. Už bych je rád dal všechny na osmičku, ale šetřím ještě tady na mortary, o kterých si povíme. Tak, asi další novinka, ještě dost viditelná, je to, že jsem v Master League, takže během těch 2 měsíců, jakože v uvozovkách 2 měsíců, ono to mi to trvalo pár dní teda, jsem sehnul o 1100 pohárků, v minulém videjku jsem měl nějaký gold 1500, asi 50 nebo 1600, takže pohárky opravdu na nic. Každopádně já je nesmím voštit, já napíšu ať pozdraví do videjka. Já už to tady mám. Pozdravte do videjka, už to tady mám takhle udělaný. Tak. Další novinkou, teda takovou malinkou novinkou, je to, že jsem dal jednu Hayden Teslu na 4, ale jinak na to ne, jakože prdím, ale nějak se mi do toho nechtějí vkládat ty many. Teďka teda šetřím na mortary 7, už mám dokonce 2, dokonce 2 udělaný. Teďka tady se mi bude dělat třetí, ještě teda pak vezmu po týhle vor nějakých pár stovek tisíc, jestli teda, i když prohráme pár stovek tisíc, toho bude. No pak tady mám tyhle krásný 4 baraxy, 10. Protože ještě co jsem se koukal minule, tak tam byl nějaký 9, možná snad i 8, nevím. Každopádně všechny jsou na 10 a to je úplně super, jsem strašně rád. Pak jsou tady teda 2 airsweepery, který jsem vyhodil tady z prostředka, protože tam schovávám townhall. Hrobečky sebereme. Pak mám teda 2 airsweepery už na 2. Pak tu mám všechny vizardatorky na 6, jedna se mi upgradovala v minulém videjku. A jsou velký, opravdu velký změny ohledně trupů, protože jsem měl miniony, jsem dával na 4 v minulém videjku a teďka už je mám dokonce na 5, což je opravdu báječný. Pak máme Hogi 4 a měl jsem jenom jeden barax, Dark Barax teda, jsem měl na Golema a najednou už mám jeden na Golema a druhý už mám až na Lavahundu, což je opravdu úžasný. Už jsem s Lavahundu jel dokonce jeden klan Voretek, tak se na ně podíváme. Bublicek, tamhle 7 nemá draky, takže sorry a nedal request v češtině, takže nebereme, tak si přečteme popis klanu. Bohužel war končí za 30 minut, zase to je o pár hvězd, ale opravdu máme úplně maximální počet XPček, co se dá získat. I máme ten destruction, máme docela jakože vyrovnaný s nima. Vidíte, že máme 95 hvězd z 95, jenom ta výhra, kterou jsme vyhráli, tak máme úplně nejvíc, co může být. Teďka máme jenom z těch basic, no, nejvíc. Já jsem měl teda už bohužel na slabýho, protože už nebylo na koho, tak jsem tady jel na 21, teda tam hodl slabá 7. Docela jsem byl i chtěl, má takovýhle 2 slabonky RDF a já tam hodil 2 lavahundy, ne 3, to jsem si samozřejmě šetřil. Ale i ty 2 byly jakože hodně, strašně jsem plýtval, ale tak byl to můj první etek s lavahundama, tak se na něj pojďme podívat. Já už teda lavahundy pár dní mám, ale já jsem donatoval Clan War, aby jsme vyhrávali, což se nedaří, bohužel. Tak jsem teda jedním balónkem vylákal Clan Castle. Jinak ty miniony 5 zrovna, já jsem je upgradoval a ani je tady nemám, což je super. Pak jsem tu měl teda pár vizardů, úplně přesně, nebo krásně jsem zničil toho draka, úplně bez potíží. Ještě jsem tam pro jistotu hodil Queenku. Ani se mě nedotkl tý Queenky, úplně nádhera. Ještě jeden vizard přežil. Pak ještě teda další novinku je to, že mám Barbarian Kinga na 6, ale tak to není nic jakože extra. Queenka je krásně vohnutá a střílí. Tak, pak teda už šly ty 2 lávy, každá láva si vzala 1 RDFko a už tady jeli balóny za nima. Já jsem teda to měl poprvé, takže mi vůbec nedošlo, že bych ty lávy měl poslat. Jakože nejdřív mám poslat balony a ty lávy až potom, protože ty lávy je stejně jakože v tom vzduchu předeženou. V klanu jsem měl teda 6 balónů, nebo no, 6 šestkových balónů.
Takže úplná bomba. Tady to jo, prostě tady to nemá cenu moc komentovat. To byly jasný 3 hvězdičky, opravdu jasný. Ještě mi zbyl jeden heal, jeden balón a jedna lava honda na konci. Tak, to bylo opravdu jasněčka. Pak jsem měl útok tady na... Člověče, na koho jsem měl? Na pětku, já jsem 4. To už byl těžší útok, to jsem měl go wipe standardně. To taky přetočíme, tady to není žádný videjko o útocích, to je jenom takový, jako že si tady ukážeme naši clan war. Pekova šli úplně na pohodu, 4, ještě v clan castlu. Haste spell jsem měl dokonce u sebe, tak jsem ho tam hodil. To je taky novinka. Ještě si to ukážeme, jak vypadá Dark Spell faktorka na trojce, mám pocit, že úplně stejně jako všechny ostatní. No každopádně nějakých 70%, asi 83% dokonce, takže škoda trošku. Zdraví teda PM Junior, což mám pocit Parkour Master Junior, pak je tady Forest, já jsem ve videu, zombíček zdraví do videa, mamí se v televizi, Fréďa zdraví, Fofola zdraví a ještě Parkour Master z hlavního účtu zdraví. Takže opravdu super, jsem moc rád, že pozdravilo tolik lidí, to už dlouho nebylo. No a teda takhle vypadá ta Dark Spell, kde je? Tam utekla, tady je Dark Spell faktorka na trojce, mám pocit, že buď tam není žádný rozdíl, nebo opravdu malinký, jinak to je furt stejný. A představte si, že ten Haste Spell, on trvá 10 vteřin, ale jako fakt zrychluje ty trupy, na to jste měli ukázky v nějakých snipících starších pár měsíců a stojí jenom 80 Dark Eliku, takže opravdu žádný problém není ho udělat. Tady si dáme teda nějaký spely. Jo, já mám ten jeden heal ještě z toho clan waru útoku, takže heal dělat nebudeme a dáme si sem go wipe armu. Ještě jsem měl teďka go wipe, ten si taky pustíme, jakože normálně v singlu. No, já nemám elixír normálně, já teďka, protože podívejte se, mám nejvyšší donate za... Ještě nikdy jsem neměl tak vysoký donate, prostě jo. 2422 nadonatovaných troupů a jenom 630 těch těch vzaných prostě, co jsem dostal. Krásný donate, já chci splnit konečně ten achievement, tady ten Frenty Sneak. Už mám 16 700 donatů za celou hru, což je málo. A chci aspoň těch 25 tisíc, protože teďka je buď 100 gemů, nebo kolik je za tenhle achievement. 250 dokonce, tak to je úplně skvělý. Pak je tady ještě dobrý achievement za hodně těch gemů. Ten champion, do něho se teda nějak teďka nechystám. A pak je tady těch 250 xbou, to ne. 2 inferna ještě mi chybí, abych zničila, mám 100 gemů, to bych taky měl. No a tady toto ještě není pro mě. Takže mám fakt velkou šanci získat nějaký hodně, 300 goldů, teda 350 těch, sakra, to vypadá jako kdybych hrál Minecraft, 350 těch gemů minimálně a plus těch 150 tady, no, 500 by to byla, to by bylo moc pěkné. Zdravím Honzu asi do videa. Tak, to byla teda ta Dark Spell faktorka tady, ta je někož nic novýho, X-Bow je na dvojici v pohodě, to je furt to samý. RDFka ty už byly na šestce všechny, Archer Tower taky, kanony taky, to je bez změny. Pak tu přibylo teda pár těch, pár goldminů 12, to jsem nikdy nevěděl co upgradeovat, aby jsem zaneprázdnil buildry. Jo a jak jsem teda dorazil do toho masteru, tak jsem dostal 1000 gemů, tím pádem mám 4 buildry. Jo a ještě tady ten, to je ten Dark Barracks na maxu, kde jsou ty lávy, tak to je opravdu moc krásný Dark Barracks, takový lávový. Jo, pak tu mám teda ještě nějaký ty etiky, tady vidíte, že jezdím jakože fakt pěkný go wipe. To je ten, co bohužel nepovedl, to byla dost dobrá bejska, to jsem úplně strašně skonil, úplně jsem se nenáviděl, takový prodělání, proč jsem na ní vůbec šel. To jsem byl asi hodně zoufalej, no prostě tohle byl úplně podělaný etik, ty inferna jsou strašně silný. Původně jsem si hrozně věřil, Dark League možná z toho i byly, jo ty z toho byly určitě, ale jinak... Strašně podělaný etek, úplně strašný. Takový elíky, šílený. A já jsem měl totiž 2 poizny a neměl jsem tam heal. Což jsem se překlik jednou a to byla strašná chyba. Bohužel teda, no a tady to si pouštět asi nebudeme teda. Tady jsou, vidíte, že army mám opravdu všude stejnou. Tady jsem měl teda ještě clan castle. Tohle jsou teda ty, tohle jsou ty dobrý go wipey. No a asi si taky říkáte, to byl kdo, no tak toho nebereme, proč jsou malý pohárky, tak to zvýšíme,
Jo, ještě jsem chtěl říct ten klan, popis se podíváme. No a rovnou vlastně, když jsme takhle na tom klanu, tak jak vidíte, tak jsme konečně klan level 5. Je to úplně super, že se nám to konečně povedlo. War neustále prohráváme, což je škoda, ale podívejte se ty XPčka, já nevím, vy to máte rozostřený, vy to neuvidíte. Ale pojedu takhle ze zhora, 126 XPček, 155 XPček, 80 XPček, 115 XPček a dál a dál a dál. Takže jsme klan 5, jakože tak asi týden, dva týdny, no a už máme 800 XPček, teďka plus zase 130 týdla klan war bude. Takže opravdu klan 6 nám nebude podle mě tak šíleně dlouho jako ten klan 5. Klan 5 dosáhnout nám trvalo možná celý prázdniny, minimálně 2 měsíce, tak teďka to můžeme zvládnout do taky ty 2 měsíce, ale bude vlastně potřeba víc XPček, takže myslím, že to bude dobrý, protože po prázdninách, to jsme tady jezdili, já se podívám níž, i třeba kde bylo, nevím, 20 XPček, 30 XPček, 40, to byly úplně šílený, to byla ta největší krizovka našeho klanu, ale bohužel, teda díky bohu jsme se z toho dostali. Podíváme se teda na ten náš nový popis, co z dneska YouTube, kde se chceš k nám splnit tyto kroky, které opravdu musíte splnit. Vysoká aktivita, což je samozřejmě moc donatování, 2 eteky v Clan Waru, slušnost, protože mě fakt blbý, když tady taky přijde nějaká méně věková kategorie, když to řeknu slušně a začne tady psát gramatické chyby a začne nadávat, tak to je prostě, to je úplně nejhorší snad, co může být. Slušnost si Town Hall 7, musíš umět drakiádu, i když můžete mít Town Hall 7 na maxu a nemáte draky a neumíte s drakiádou, tak vás prostě nevezmeme, je nám to líto. Ale my opravdu potřebujeme lidi, co mají draky a drakiády a umějí to jezdit v klanvorech. Town Hall 8, go wipe drakiádu, Town Hall 9 a více, hashtag no rushing, takže nechceme narašovaný Town Hall. CV máme non-stop, YouTube, JD.cz, normálně, tak. Tohle je teda náš popis, samozřejmě jsme se změnili i v lajku. Bylo teda tady to pozadí, protože u čtyřkovýho klanu jsme měli, mám pocit, takovouhle. Ne, takovouhle asi. Už není, to je docela nic moc, tak jsme si teďka dali takovouhle hefčí. Od klanu 6 nás čekají takovýhle větší, ty jsou hezký, tady ty jsou od klanu 8, ty jsou ještě lepší. A devítkový to nějak mi přijde takový normální. Takový ani nic moc, že tady to mi přijde u těch osmičkových ještě hezčí. Nebo devítkových taky dole. Tak, teď jsem mluvil docela potichu, vůbec nevím, jestli to v tom videu bude slyšet, protože jak jsem si teďka uvědomil, tak se to tady šeptám sám pro sebe. No každopádně jsme na 13 minutách, ještě se teda podíváme po nějakých novinkách. A taky jsme si ukázali, jo a jsem teďka level 92, docela dost rychle, díky těm donatům lidi opravdu donatujte. Ty XPčka, vemte si vlastně, že já mám z toho 2500 XPček, což je u mě, mám pocit nějakých 75% prostě dalšího levelu. Jo, donatujte, opravdu strašně to pomáhá, když roste váš level. Ještě nedávno jsem se radoval z té 70, pak z 80 a teď už mám 92. V minulém videíku jsem byl 88. Vím asi necelý 2 měsíce, ale i ty 4 levely za 2 měsíce, to je opravdu fakt dobrý výsledek. Myslím si, že mi to nebude trvat nějak šíleně dlouho a budu level 100, což bude úplně úžasný, úplně strašně se na to těším. Proto donatuju, opravdu, proto ani nemám eliky, takže lidi donatujte, opravdu se to vyplatí. No a nám se pomalu, ale jistě blíží Halloween, takže jsem opravdu, já už si tady z minulého roku, opravdu už rok, si tady šetřím ten Halloween headstone, takže jsem fakt zvědavej. Už to skoro nikdo nemá, co jsem se koukal i po Friends. Jsem ne jedinečnej, ale opravdu to skoro nikdo nemá. Tak jsem zvědavej, jestli bude jiná grafika tenhle rok a jestli bude, tak se tohle zbavím, protože strašně to tady překáží v té base, úplně nemůžu kvůli tomu stavit, ale tak je to jediný a nechávám si to na památku. Tak a pak tu mám ještě teda ten vánoční stromeček, ten tu jenom tak jeden, abych o něj jakože nepřišel. No a jinak jako to je všechno, jo, takže já jsem fakt zvědavý, jestli ta grafika bude stejná, abych se mohl zbavit tady toho Halloween headstoneu, prostě abych ho dal pryč. Nebo, protože on mi fakt tady překáží v té base a rád bych tady měl místo na novou bejsku a taky už bych rád změnil bejsku, tady ta je opravdu super a strašně dlouho, strašně brutálně dlouho mi vydržela, ale myslím si, že to stačí, jako, že už bylo dost, že bych si sám rád postavil nějakou, snad už nějakou dobrou zvládnu. No, tohle by z tohohle čtvrthodinovýho videíka bylo všechno, pokud se vám tohle videíko líbilo, tak se nezapomeňte mrknout do popisku, protože tam máte všechny informace. Mimochodem založil jsem si Instagram nedávno, už je vás tam, mám pocit, 30? Což ještě málo, takže mě tam nezapomeňte sledovat.
to stejný mám i Twitter, taky nově, takže to všechno budete mít v popisku, tak mě nezapomeňte všude hodit follow. No a jak říkám, pokud se vám tohle videjko líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, po případě napsat nějaký hezký komentář. Já se na vás těším zase u další videjka, mějte se krásně a čus! I said it, don't stop, don't stop.